Stejskal a tu přihlášku jsem obdržel v momentě, kdy poslední, kdo byl přihlášený, tak byl pan zastupitel Hejma. Čili po panu zastupiteli Hejmovi by potom k mikrofonu byl... Prosím? Ale jo, dobře. Já jsem ještě neotevřel ale rozpravu, jo? Já vím. V pořádku, ještě jsem neotevřel rozpravu. Teď jenom říkám technickou věc, že se do rozpravy přihlásil pan ředitel Stejskal, aby to bylo tady, protože nevím, jestli ještě povedu vlastně tady tuto schůzi, tak to říkám, že za zastupitelem Petrem Hejmou bude pan ředitel. Teď v tuto chvíli je technická nebo faktická poznámka Jonáš Palkl. A následně budou pokračovat předkladatelé. Ještě není otevřena rozprava. Jenom krátká faktická poznámka. Nevím, kde vzal pan kolega Arden názory mladé generace, kterou tady třeba asi zastupuju, ale mám pocit, že tyhle koloběžky opravdu slouží v podstatě kdekoliv v téhle podobě turistům a jde opravdu o tu situaci v centru Prahy, kde máme opravdu velmi výjimečné podmínky a měl jste teda ten výstup, byl opravdu zajímavý, tak to je všechno. Jonáši, já jenom, to bylo trošku jako na hraně s tou faktickou poznámkou. Opravdu prosím, dámy a pánové, ještě nebyla otevřena rozprava. Prosím, nechme dokončit diskuzi těch, kteří předložili tady tento materiál. Čili zaznamenal jsem ještě tady zájem od pana předsedy Pavla Čižinského, takže Pavle, máš slovo. Já nebudu adresně reagovat na nikoho, nicméně já tady koloběžku mám. Tuto koloběžku mi nikdo nebude zakazovat. Já s ní i po tomto jednání, kdy doufejme schválíme náš tisk, odjedu. Zase, i když magistrát doufejme jednou tedy elektrokoloběžky z nabízení k pronájmu vyloučí, já s ní budu, doufám, v centru i sem nadále jezdit. A to proč? Protože já ji mám tady pro sebe, já ji tady nepronajímám, já ji tady neprodávám. Já ji mám pro sebe, možná někomu půjčím, aby se s ní projel, ale já tady ji nemám proto, abych vlastně s ní dělal obchod. Ovšem ty elektrokoloběžky, o které zde jde, ty vlastně jsou na veřejných prostranstvích proto, aby byly nabízeny. Jsou tam vlastně, jak si je to za komerčním účelem. A my říkáme, prostě pokud regulujeme to, kdo smí prodávat jabka na chodnících nebo kdo smí prodávat trdelníky na chodnících na našem prostranství, tak můžeme i regulovat, kdo tam smí nabízet tyto koloběžky. Pouze o toto jde. Koloběžky nadále budou smět zde jezdit, i ty dejme tomu nesympatické elektrokoloběžky, ale my chceme, aby se na veřejných prostranstvích v pražské památkové zahradě už nemohly komerčně nabízet. Prosím, toto všichni pochopme. Děkuji. Tak, toto bylo úvodní slovo jednoho z předkladatelů a já se ještě jednou tady ptám, jestli zbývající předkladatelé mají zájem promluvit. Vidím, že se nikdo nehlásí. Dámy a pánové, otevírám rozpravu. Nevidím žádnou. Já bych začal trošku z historie, a to tak, že jsme se dali dohromady radní pro dopravu Prahy 1 až 10. My jsme se dohodli na tom, že s těmito společnostmi, které nabízejí tuto službu, tak se pokusí radní z Prahy 2, Tomáš Halva, dojednat určitý podmínky a že to bude taková zkouška, jestli skutečně to může fungovat dle nějakých parametrů a dle nějakých dohod. Začalo to fungovat i na Praze 3, začalo to fungovat i na Praze 2. Proto jsem přistoupil k tomu, že na základě toho, když se dopilovávaly ty jednotlivé věci a když skutečně se zjistilo, že to postupně začíná nabývat docela rozumných tvarů, tak jsem vymyslel to, že od 1.9. vememe to, co už bylo dojednáno na Praze 2 a 3 a dáme to i na Prahu 1. Proto mě překvapilo to načasování. To znamená, já když 1.9. se domluvím na něčem, začne to fungovat a už prostě během několika dnů najednou je tak trošku něco všechno jinak. Takže já jsem až poté, co jsem si to přečet, tak jsem byl aspoň spokojený s tím, že my tady nechceme zákaz koloběžek, teda elektrokoloběžek, že chceme skutečně pouze to, aby se nemohly nabízet na ulicích, kdy majitelem je hlavně město Praha. Ono to má hrozně moc sporných otázek.
To znamená, může se stát přesně to, co jsem viděl ve Španělsku, že skutečně se to nikde nenabízelo na ulicích, ale nabízelo se to všude po dvorcích, dokonce tam byly krámy, kde se to nabízelo v krámech. Takže to vlastně nic nevyřešilo, akorát to, že skutečně se to nepovolilo všude možně. Ale to už si myslím, že se nepovoluje ani dneska. Protože od toho 1.9. jsme přišli na bodové parkování, nikoli v zónové parkování, takže když se projdete, ano, přichází mi denodenně fotky, podívejte se, pane Rivola, tady jsme našli nějaký špatný koloběžky, ale ono to jsou i kola. To znamená, aby se nám skutečně nestalo to, že super, budeme všichni spokojeni, že jsme to zmizeli z těch našich parkovišť a ono se to přestěhovalo o 2 metry vedle. Já nerozumím úplně jednomu, a to je, že jsou 4 základní možné způsoby těch jednostopých vozidel, to znamená kolo, koloběžka, elektrokolo, elektrokoloběžka. My jsme z těchto 4 věcí vyjmuli jednu, to znamená, my budeme mít ty parkoviště na stejných místech, budou se tam teda nabízet koloběžky, elektrokola a budou se tam nabízet kola klasický. Takže 3 ze 4 tam budou, to je ten jeden segment tam prostě nebude. Já nechci samozřejmě navádět tady firmy, které půjčují elektrokoloběžky, ale když vyndají baterku, tak už můžu tvrdit, že to je všechno v pořádku, takže budeme mít akorát prostě koloběžky bez baterek. Nadšený jsem z toho, že se nezakážou ty koloběžky, protože nejen pan Čižinský, ale i já jezdím po Praze na svý koloběžce, ale hlavně potkávám i ty třeba dodavatele jednotlivého kusového zboží, který využívají elektrokoloběžky a vozí to tady po Praze a rozváží. Já dokonce jsem chtěl nutit jednotlivý zásobovací firmy, aby přecházely na zásobování pomocí elektrokoloběžek, že nevím, proč by se tady pizza nebo, já nevím, svíčková měly rozvážet malejma autama na spalovací motory, že samozřejmě rozumnější je, aby se tady využívaly elektrokola a elektrokoloběžky. Takže to samozřejmě jsem rád, že nepadá. Tímhletím rozhodnutím skutečně se to může dělat, protože my skutečně nechceme zakazovat koloběžky a elektrokoloběžky jako takový. Chceme pouze, aby se omezily ty jejich parkovací místa. Nerozumím ještě jedné základní věci, která tady v tom tisku mě dost vadí. A to je, že když pan radní Halva jeho půlroční snažení skutečně docílil toho, že je spokojen s tím provozem, který má na Praze 2, tak my najednou žádáme magistrát hlavního města Prahy, aby mu část Prahy 2 vyjmul a zakázal mu to tam. Jak můžeme my jako Praha 1 zasahovat do kompetencí jiných radních? Tomu jako nerozumím. A Pražská památková rezervace totiž není jenom Praha 1 a 2. Jsou to další městské části. To znamená, my jsme se z mýho pohledu to rozjeli trošku moc, takže v tom tisku by mělo být, že bychom chtěli na Praze 1, ale nikoliv na Pražské památkové rezervaci. Tam překročíme trošku své kompetence. Takže trošku prosím o tom zamyslet se na tom, co tam vlastně napsané já není. A buď to teda upravit, anebo to nechat na magistrátu hlavního města Prahy, ať on se rozhodne, protože přenášíme tu zodpovědnost na ně. Takže děkuji za pozornost. Děkuji panu radnímu Vojtěchovi Rivolovi, následně je přihlášený pan předseda Ludvíček. Dobrý den. Tak zaprvé chci říct, že určitě podpoříme tento tisk, protože je jasný posun dopředu. To je bod číslo 1. A teď bych rád jako popsal vnímání problému, jak já ho cítím sám. Trošku prakticky. Jo. Nebude to dlouhý, protože jste zvyklí, že já dlouho nemluvím, ale bude to delší než jindy. Rok 2018. První rok, kdy magistrát podepsal první memorandum s 2 provozovateli koloběžek. My jsme hned na Praze 1, tady byl pan Richard Bureš radní, okamžitě protestovali a snažili se to nějakým způsobem regulovat. Ta regulace fungovala vždycky chvíli a pan radní dokonce přistoupil k tomu, že si sehnal nějaký lidi, kteří ty koloběžky naházeli na vůz, ale potom velice rychle zjistil, že ho ty lidi žalovali a tak dále, takže z toho musel vycouvat. Potom přišel rok 2019, najednou koloběžky vymizely, protože přišel covid. Tím odpovídám panu Ardenovi na to, že vlastně 95% lidí používá koloběžky jako těch, co jsou tady turisté. Jo?
Možná víc, nevím přesně číslo. Nicméně po covidu, že jo, za 2 roky, nebo jak to bylo, nehodlám detaily řešit, se to objevilo a samozřejmě ve větší míře. Už tady pan radní, bývalý radní zmínil, že velký problém je to pro invalidy, pro vozíčkáře a tak dále. A vy určitě skoro všichni znáte naši dlouholetou ODS členku Zdenku Kulišovou, která jaksi je špatně vidí. Není nevidomá, ale špatně vidí. A ta mě dneska volala ještě ráno a říkala mě, ať tady vzkážu něco, co tady nemůžu vzkázat. Nicméně kulantně řečeno je naprosto proti tomu, aby tady nějaký koloběžky byly, protože ona, když s ní jdu, tak ona to takhle povaluje a prostě dělá s tím hrozný věci, až ji kolikrát okřikuju. Nicméně paní Kulišová, znáte ji. Jsem místopředseda dopravní komise a v podstatě, co se týče koloběžek, tak to se pohybuju v tom prostředí od roku 2018, od začátku. Až teď, tento rok, jsem teda do toho namočen až po uši, musím říct. Jo. A na dopravní komisi, kde jsem místopředseda, jsme stále o tom celý rok diskutovali a řešení téměř nula. Provozovatelé půjčoven, konkrétně největší Lime a Bolt, prostě ty něco slíbí, za chvilku to neplatí a tak dále. Tak jsme někdy v červnu s předsedou komise, panem Štěpánem, se dohodli, že v září uděláme komisi čistě jenom na ty koloběžky plus další pár bodů. A můžu vám říct, já jsem teda souhlasil s tím, že ten bod si vemu za svý, takže jsem tam jako byl docela v nepříjemné situaci, protože jsme to měli tady v pitevně. Pitevna byla narvaná a v podstatě bylo tam tolik odborníků z magistrátu, radní z Prahy 2, radní pro dopravu Prahy 2, Prahy 5, byl tam předseda komise z magistrátu za Piráty a ten tam několikrát řekl nahlas, zákaz, jenom zákaz pomůže. Jo, tak pane Ardene, jako když jste říkal tady, že to tak není u Pirátu, tak to tak je. V podstatě my jsme tam my tady v klubu ODS jsme nakonec došli k závěru, že v podstatě jedině zákaz pomůže, ať se to někomu líbí nebo nelíbí. A myslím teď tím zákaz komerčních používání, ne to vaše, ne to Vojtěji Voli a tak dále. 1.9. pan radní Rivola, s kterým já komunikuju téměř denně a jsme v přátelském kontaktu, tvrdil, a já jsem si to myslel taky, že by mohla nastat nějaká chyba, nějaký vylepšený, že teda bude změna a tak dále. V pátek bylo 1. Já jsem ráno šel, viděl jsem na 2 místech obrovskou změnu, v podstatě koloběžky nikde. Tak jsem se nechal unést a na Facebook jsem napsal, že opravdu ta změna asi je. Ježíško, to musím zrychlit. Dáte mě chvilku. Nebude to už dlouhý. Takže v podstatě změna se nekonala. Potom pan radní v podstatě za pár dní ho napadlo, že by mohl udělat referendum, to, co bylo v Paříži. To nakonec jsme po krátkých diskuzích, nejenom s ním, ale se všema se dokázalo, že by to asi nemělo smysl, není to závazný, hodně by to stálo peněz a tak dále, takže z toho taky sešlo. A teď jsme vlastně všichni kluby tady zastoupené zastupitelstvu jsme jako pro, ale každý to nazývá trochu jinými slovy. My jako za ODS my říkáme úplný zákaz. Ale někdo říká omezení, někdo říká zpoplatnění. Ale upřímně řečeno, mně to přijde, že to je vlastně to samé. Akorát někdo to nechce říct takhle natvrdo. Tak my to říkáme natvrdo. Na té komisi, kterou jsme měli minulý týden, jsem přednesl návrh, který byl schválen 5 z 6 přítomných členů komise a
to je to, že jsme uložili radě městské části, aby se zabývala nejenom problémem těch sdílených koloběžek, Pane předsedo, čas. ale ale taky i kol, i sdílených kol, protože najednou se ty kola vyrojily taky. Takže jenom v rychlosti, my jako ODS podpoříme tento tisk. Každopádně jsme konzervativní a my bychom rádi, aby, když se něco projedná na komisi, aby to potom šlo na radu, rada rozhodne, rada zaúkoluje nějakého radního, ten připraví tisk a ten tisk potom přinese do zastupitelstva. To si myslím, že by to byl klasický postup. Teď, vy, co jste udělali, i když to podporujeme, tak je to tak jako taky narychlo. Jo, to je jen tak jako mezi náma. Děkuji. Tečka. Děkuji a abych byl férovej, tak kdokoliv, kdo v rámci této rozpravy přesáhne 2 minuty, tak to bude za mě OK jako předsedajícího. Tak, další do rozpravy jsem přihlášený já. Tak já budu stručný. Já bych nejprve chtěl strašně moc poděkovat mému kolegovi radnímu Vojtěchovi Rivolovi za komunikaci vlastně se všemi provozovateli tady těch koloběžek, o kterých je vlastně vedena diskuze. Ti, kteří vlastně komunikujeme s jakýmakoliv vlastně partnerama, tak vědí, jak je to složitý a jak je to prostě náročný. Zároveň bych chtěl poděkovat i, pokud jsou tady zástupci provozovatelů, že, a jak to tady řekl vlastně můj kolega Ludvíček, tak skutečně od toho 1. září došlo ke zlepšení. Já jsem dneska monitoroval Haštalskou oblast a skutečně na některých místech ty koloběžky prostě stojí a nebylo tomu tak před tím 1. září. Nicméně budu tady prezentovat svůj osobní názor. Stejně jako teda můj kolega Martin Arden, už nejsme Piráti, po této stránce se necítím právě takhle být svázaný, ale já tu myšlenku pirátskou mám v sobě. Čili i já jsem vždycky proti jakýmkoliv vlastně zákazům. Ale ta situace, a já to teď nechci vůbec mířit proti, nebo chci vlastně, nebo abych to chtěl vysvětlil vlastně těm provozovatelům. Ta situace je opravdu už neúnosná. Já jsem si dnes, myslím, že v novinách Metro přečetl, že dochází vlastně i k úpravám v Marseille, kdy rozhodl o těch úpravách starosta. Ta situace zkrátka na Praze 1 je neúnosná a já si myslím, že skutečně ty koloběžky v rámci toho biznisu, a nejsou to jenom koloběžky, nebuďme naivní, opravdu, když nebudou koloběžky, bude něco jiného, tak do té pražské památkové zóny nepatří. A to budu prezentovat i tedy z pozice zastupitele hlavního města Prahy i na hlavním městě Praze, protože si myslím, že k tomuto hlavní město by mělo přistoupit úplně stejně jako s reklamou. Vlastně ta reklama byla vlastně vytlačena z té pražské památkové zóny. A souhlasím s radním Vojtěchem Rivolou, pokud my budeme hlasovat tady tento předklad, tak tam by měl být doporučující by měla být klauzule. Můj osobní názor je ten, že ty koloběžky, o kterých se teď tady bavíme, tak neslouží k tomu, k čemu by měly sloužit, a to je k přepravě, ale k atrakci. Já teď mluvím, protože spíš jsem chodec, nebo využívám veřejnou hromadnou dopravu. Zároveň tedy vnímám opravdu tu situaci, která je kritická na těch chodnících. Ale také si všímám samozřejmě, jaký máme povrch tady na Praze 1, na rozdíl od jiných městských částí. Tak to je podle mě další důvod k tomu, proč já po případných úpravách jsem se rozhodl podpořit tady tento materiál. Zkrátka za mě osobně, a já nevím, jestli je to nemusí být, nebo není to jenom vina vlastně provozovatelů těch koloběžek, ale je to vina vlastně nás všech, i těch, kteří teda jsme ve vedení, ať už městské části nebo hlavního města Prahy. Zkrátka jsme v tuto chvíli nezajistili dostatečnou bezpečnost chodců. A je to pro mě úplně to stejné, jako když je naše selhání to, že nedokážeme společně zajistit dodržování nočního klidu. To za mě. Tak. Další slovo dostane paní místostarostka Kateřina Klasnová. Tak já děkuji za slovo. Já musím říct, že tady ten vlastně neregulovaný biznis ve veřejném prostoru jsem nikdy nepochopila.
A nebyla jsem jistě jediná, kdo ho nechápal. Myslím si, že všichni lidi v Praze jednak kroutili hlavou, jak prostě takováhle věc vlastně bez jakékoliv pravidel, regulace může vůbec existovat, jak může něco takového fungovat. Kdokoliv nějakým způsobem podniká, tak k tomu má nějakou určenou provozovnu, má nějaká pravidla a tak dále. Samozřejmě to nejsou jenom elektrokoloběžky, které se začínají jakoby, nebo využívají nějakých skulin, jak vlastně obejít ta pravidla a jakým způsobem vlastně podnikat bez nějakých nastavených pravidel. Jo. Není to zdaleka jenom elektrokoloběžky, ale já musím říct, že jsem teď strašně ráda, že existuje ten metodický pokyn Ministerstva vnitra, protože to je skutečně vytrhnutí trnu z paty, protože si myslím, že bychom jinak vedli ty diskuze nekonečně dlouho nebo velmi, velmi dlouho. A to, že teď mají samosprávy ten nástroj v podobě regulace nebo dokonce vlastně úplného vyloučení zákazu, je prostě pro nás jako pro Prahu 1 podle mě skvělá zpráva. Já bych samozřejmě, jak tady o tom hovořil i kolega Martin Motl, já bych samozřejmě byla radši, kdyby bylo možné nastavit pravidla, nastavit jasná pravidla, která by byla vymahatelná, která by ti provozovatelé dodržovali. Nicméně bohužel ta zkušenost, a to tady připomněl správně pan kolega Ludvíček, skutečně ukazuje, že ti podnikatelé prostě tady nechtěli slušně podnikat. Je to tak, kdyby chtěli slušně podnikat, tak by ta pravidla se nastavily do jisté míry i sami. Jim je to jako jedno, nebo bylo jim to jedno, že ty elektrokoloběžky tady překážejí chodcům, že se válejí na místech, kde se válet nemají. Ano, teď můžeme jako tady děkovat provozovatelům, tleskat. Já jim nechci vůbec děkovat ani tleskat, protože to, že teď se něco děje, je prostě proto, že Boltu a spol teče do bod. Jo, to není žádný jiný výsledek. A kdo ví, až by se celá ta věc jako vlastně nějakým způsobem trošičku srovnala, tak by se možná ta situace zase vrátila úplně stejně. Já se pamatuju doby, a není to tak dávno, kdy bydlím na Klárově, kdy v parku na Klárově, v tom hezkém parku na Klárově, teďko není, nebo dá se říct skoro hezkém, tak byly koloběžky na stromech. Já ty fotografie mám, válely se úplně všude. V Paříži, kde se přistoupili k tomu úplnému zákazu, taky se s těma pěkně potrápili, s těma elektrokoloběžkami. Jistě se taky snažili najít nějaká pravidla, ale vím, jak prostě tam je házeli turisti do Sény, jak se tahali ze Sény a podobně. Jinými slovy, samozřejmě na jednu stranu jsou to neukáznění turisté, kteří ty elektrokoloběžky používají, ale na druhou stranu jsou ty provozovatelé, kteří chtěli prostě to využít, maximálně z toho vytřískat a prostě udělali z toho takovýhle prostě veřejný, takovýhle biznis bez jakýchkoliv pravidel. Takže za mě myslím si, že by to bylo úplně zbytečné cvičení, znovu zkoušet, nastavit nějaká pravidla a že ten úplný zákaz je skutečně cesta. Ano, možná se dostaneme do situace, kdy teď místo elektrokoloběžek se objeví něco dalšího, nebo se dostaneme do situace, kdy ty elektrokoloběžky najdou nějakou cestu, jak zase aby se tady objevili, jak tady hovořil kolega Rivola, že se to bude někde, jako bude v provozovnách a podobně. Ale to už je bude stát nějaké peníze, že budou muset platit za nějaký nájem a podobně a nebudou se válet aspoň na těch ulicích. Takže za mě já to moc a moc podporuji a jsem za ten návrh opravdu ze srdce ráda. Děkuji. Děkuji paní místostarostce Klasnové. Na řadě je paní zastupitelka Valerie Talacková. Poprosila bych paní vedoucí Valičkovou, aby promítala fotku. Jo, je to trošku jako bledé, to bylo v podvečer, ale tak to vypadalo bodové parkování včera na Haštalském náměstí. Tady máte vlastně kola v obložení koloběžek. A ta kola za nás, za klub jako Praha 1 sobě a zelení, ty jsou jako přínosem, jako můžete jako na nich jako jezdit jako na litačku, jako je to součást městské mobility, je to fajn. Bohužel ty koloběžky jsou jako v této situaci jako fakt jako na obtíž. To není podpora mikromobility. Tohle jde přímo proti mikromobilitě. A to je ten důvod, jeden z těch důvodů, proč my, Praha 1 a zelení, o kterých jako možná, že by se někdo jako se mohl jako domnívat, jako, že my to podporovat jako budeme, ne. My říkáme, že tohle jde proti mikromobilitě, protože je to také o počtech. Ty provozovatelé těží z turistického ruchu. Jako vlastně celé to podnikání je v podmínkách centra je deformováno turistickým
ruchem. A pak jako máme prostě tyhle ty počty a není dost dobře jako možné se vybojovat jako prostě ke svému jako vlastně kolu. A dodávám, že pak jako projelo mi auto a to dost jako těžko. A to oni jako vlastně ministerstva píšou jako v tom materiálu, že asi jako hlavní argument, proč je to jeden z těch argumentů, jako proč se to dá považovat za zvláštní užívání, je, že to organizované a hromadné umístění těchto dopravních prostředků na veřejná prostranství omezuje či přímo vylučuje ostatní potenciální uživatele z obecného užívání. Tak to jenom jako ilustrace, že bohužel to bodové parkování opravdu až tak moc dobře nefunguje, protože, jak říkám, je to vlastně o podmínkách centra, je to o turistickém ruchu a nevidíme jako v tom podporu mikromobility. Děkuji. Děkuji paní zastupitelce Valerie Talackové a do rozpravy je přihlášený Filip Lachman, připraví se pan předseda Martin Motl. Já děkuji za rozsvícení. Já budu pokračovat v podobném duchu. Já určitě tento tisk podpořím, ale chtěl bych všechny přítomné poprosit, aby to nebyl vlastně nějaký poslední krok, aby to bylo spíš skutečně nějaké naše probuzení, aby to byl impuls k další práci, abychom skutečně v tomhle bodě začali, protože nás by to mělo přivést hlavně k tomu, že bychom se měli začít blížit nebo nastoupit cestu moderních evropských měst, kde mikromobilitu podporují. Praha je sice kopcovitá a tak dále, slyšíme to stále v různých debatách dokola, ale to dnes mohou řešit třeba elektrokola. Mohou to řešit i běžná kola, spousta lidí s tím problém nemá. Ale co nám v Praze chybí, je dostatečná kvalitní a bezpečná infrastruktura. A mohu vám garantovat, že ke zlepšení našich životních podmínek a životních podmínek našich spoluobčanů nedojde bez toho, aby k tady tomu rozvoji došlo. My se stále vlastně propadáme hlouběji v různých mezinárodních srovnáních za města, v rámci vlastně tohoto vlastně fenoménu rozvoji vlastně té městské mobility, protože ta je u nás skutečně na mizerné úrovni. Takže pojďme skutečně se vydat tímto směrem, zlepšovat naše ulice, naše silnice, aby se nikdo nebyl vlastně nucen tím vlastně prostředím se na ten chodník vlastně vydávat, protože často je to skutečně o život, vydat se na kole vlastně do této dopravy, která vlastně panuje a vládne celému centru. Myslím tím samozřejmě automobilovou dopravu. Stejně tak je potřeba vlastně řádově vyšší úsilí než dnes věnovat tomu, abychom dostali z těch chodníků auta. Ta koloběžka váží pár kilo, to auto váží 1,5 tuny a je nepatrně větší. A jsou skutečně všude, v každé ulici. Málo kdy je možné projít se našimi ulicemi a nenajít na chodnících auta. Takže pojďme něco udělat i s touto epidemií špatného parkování. Děkuji. To byl pan zastupitel Filip Lachman. Na řadě je pan předseda Martin Motl, připraví se pan zastupitel Petr Hejma a následně už pan ředitel Miroslav Stejskal. Martine, váš slovo. Děkuji za slovo. Já teda musím kvitovat slova svého předřečníka. Vzal mi vlastně víceméně to, co jsem chtěl říct na půl. Já to demonstruji ještě trošku dál. A ty pravidla pro městskou mobilitu ve své podstatě jsou v plenkách obecně. Já to dám na jednom příkladu. A to je základní školy a mateřské školy na Praze 1, kde teda naše děti, jestli to je teda koloběžka, odrážedlo, kolo teda nebudu zrovna říkat, protože to už by byl úplně extrém, nemají kde odložit, pokud teda přijedou do základní školy na koloběžce nebo odrážedle, nebo nedej bože třeba do školky. Nemají ani kde je odložit.
nemají je ani kde přivázat. A tam je teda bezzubost i nás, politiků z Prahy 1, když teda budeme demonstrovat městskou mobilitu, alespoň na našich dětech. Co se týká ostatní městské mobility, jak tady řekl Filip Lachman, a já na kole také jezdím. Bohužel bydlím v území, které je opravdu nebezpečné. To je v úseku Smetanova nábřeží, kde teda opravdu jezdit nebo vyjet na kole je hazard. A pokud s tím do budoucna něco neuděláme, a teď tím myslím jasně dané mantinely a normální věci, teď se nebavím o cykloterorismu, ale o normálních nastavených věcech, tak jsme zaspali dobu. Tak dohovořil pan předseda Martin Motl, přihlášený je pan zastupitel Petr Hejma a já už poprosím pana ředitele Stejskala, aby se šel připravit k mikrofonu. Já se budu snažit reagovat stručně, protože strašně moc z nás k tomu bude chtít něco říct, protože každý z toho našeho týmu, co jsme kandidovali, tak to měl jako jeden z hlavních bodů a chceme v tomhle z toho směru udělat pořádek. Všichni víme, že dochází ke zneužívání pojmu sdílená ekonomika. Ať už je to ubytování, tak je to i u tohoto druhu, kde se to ještě schovává za ten pojem té mikromobility nebo elektromobility. A víme, že to je docela obyčejné podnikání ve veřejném prostoru. Já musím reagovat na pana kolegu Ardena, který tady někde je teďko. Nevím, v které části Prahy 1. Pane kolego Ardene, prosím, teď jenom reaguji na vás. Jenom jak jste tady se snažil nás vybízet k tomu, aby jsme neobírali naše děti o koloběžky a o tyhle podobné kratochvíle, tak si myslím, že je potřeba si pořádně to centrum Prahy projít. Nevím, v které části vy přesně žijete, jak to tam máte vy s těmi elektrokoloběžkami, ale my, co žijeme okolo Betlemáků, tak neustále před nimi uskakujeme, koukáme se na závodu těch opilců, co to neustále zneužívají. A já se přiznám a mluvím i se svýma dětma, máme ve věku, kdyby tohle mohli používat, a oni to také nepoužívají. Protože vlastně předtím mají takový jako despekt, protože vidějí, že to není obyčejná koloběžka, kterou každé naše dítě má tady v garáži. A přikláním se k tomu, co tady bylo řečeno, že tímto, co my tady máme na stole, tak konečně začínáme s tím něco konkrétně dělat. Je to určitý návod a můžeme se navíc chytit metodického pokynu těch citovaných ministerstev. Takže si myslím, že to je naopak úžasný. A pojďme v tomhle směru se inspirovat i městem New York. Teďko určitě jste zaznamenali zprávu, že jim došla trpělivost se sdíleným ubytováním, protože uznali, že to je zneužití té sdílené ekonomiky a docela navostro, natvrdo to regulujou. Takže kdo chce pronajímat, musí tam bydlet, protože to je přesně ten princip sdílené ekonomiky, že když něco dočasně nepotřebuju, tak to dám do placu a pronajmu to někomu dalšímu, aby vlastně to bylo využitelné. Takže v tomhle směru já bych opravdu tady nepoužíval slova, že něco bereme našim dětem, to si myslím, že jim dopřejeme úplně všechno na celém světě, ale chceme mít pořádek a už nechceme, aby tady byl cirkus Humberto, aby tady byla pouť s atrakcí sdílená koloběžka. A bohužel jinak než tvrdým postupem, konzervativním postupem, já jsem taky v části konzervativec, takže v tomhle souhlasím, co tady řekl pan předseda Ludvíček a další, že musíme prostě proti tomu jít a určitě ten pořádek se podaří nastolit. A na závěr mám radost z toho, že jsme teďko odhodili dresy a že to řešíme společně. Takže to je unikátní a pak to má opravdu naději, že se to povede. Takže díky za to. Děkuji panu zastupiteli Petru Hejmovi. Než dám prostor panu řediteli Stejskalovi, tak jenom konstatuji, že přišla další přihláška od občana Filipa Dvořáka. Přiřazuju ho za poslední přihlášenou přihláškou pana zastupitele Ulma. Pane řediteli Miroslave Stejskale, máte slovo. Ředitel městské Dobrý policie. den všem. Já nechci dlouho zdržovat. V podstatě reaguju hlavně na sociální síť, a to i občanů Prahy 1, kteří samozřejmě napadají strážníky, že s tím nic nedělají a myslí si, že všechno spasíme. Za prvních 7 měsíců řešili strážníci 4352 přestupků koloběžkářů, u jízdních kol to bylo 560 přestupků, uloženo bylo pokut těm, co porušovali
pravidla provozu za 1 100 000 a nějaké drobné a je to v podstatě asi maximum, co s tím můžeme dělat v rámci jiných činností, které na nás taky spočívají. Jenom jsem rád, že můžu reagovat i na připomínku pana zastupitele Lachmana. U toho chodníku, u vozidel, řešili strážníci za stejné období 10 834 přestupků nedovoleného stání vozidel na chodníku. To jsou čísla, které nenajdete nikde ve světě u žádného města, protože buď jsou to země, kde to vůbec neřešejí, tak to jsou banality, anebo jsou to města, kde jsou, nebo respektive země, kde jsou ty lidi kultivovanější a kde si to nikdo ani nedovolí. Paradoxem je, že v Německu se na chodníku jezdit nemůže, koloběžkama ani jízdníma kolama, pokud tam není ta úprava na tom chodníku, ale tady to Němcům nevadí jezdit po chodníku. Ale na druhou stranu chápou, když dostávají pokuty, že si to tady hlídáme. Já budu moct pracovat do budoucna jenom s tím, co mi dá k dispozici legislativa a co se v podstatě v této oblasti politicky odehraje a rozhodne. Za sebou tady mám za zády sedící zástupce koloběžkový lobby. Je dobře, že chodí na ty jednání, aby sledovali v podstatě, jaký to má vývoj. Chápu, že se za určitých okolností poslední dobou něco k lepšímu stalo, protože teď, když voláme provozovateli koloběžek, že někde stojí opravdu, že to blokuje chodník, tak oni jsou schopní zvednout telefon a do nějakých x hodin, 4 hodin a podobně, přijedou a jsou schopní s tím něco udělat. Na druhou stranu poznám, že se něco děje z jejich strany, až nebudou cíleně ty jejich smluvní partneři, kteří se o ty koloběžky fakticky na ulici starají, rozvážejí do nich nový baterie nabitý a rozvážejí ty koloběžky, až je nebudou cíleně stavět na chodník. To bude první hmatatelná změna, velmi podstatná. A rád bych, aby si uvědomili, že tak, jako mají tu pohotovostní službu, která se stará o ty koloběžky technicky, aby byly v provozu, aby jezdili, tak aby tato technická služba měla zrovna za úkol, aby se podívala v prostoru na ty koloběžky, kde to tvoří překážku, blokuje to ten chodník. Uvědomili si, že tam chodí spoustu invalidních, polovidících nebo slepých lidí a aby ty koloběžky narovnali a dali to z toho chodníku dolů. To bude ta změna, že si opravdu něco uvědomují a chtějí něco ze své strany změnit. Protože jinak to skutečně jiné řešení než ten zákaz nemá. Ale já o tom zákazu rozhodovat nebudu, to je prostě v politických rukou. Děkuju. Pane řediteli, děkujeme. Jenom pro nezasvěcené hovořil pan ředitel Městské policie Prahy 1. Teď je na řadě pan zastupitel Petr Burger, připraví se pan zastupitel Petr Kučera. Tak dámy a pánové, v podstatě kdo nevystoupí v rozpravě tohoto bodu, tak jako kdyby nebyl. Že jo, tak to je to, no, abyste si to ještě uvědomili, ty ostatní. Víte, já když jsem tady slyšel teďka v podstatě, jak se to vlastně zlepšilo od toho prvního a že jsou tam ty pokroky, no, já asi žiju úplně jiný Praze 1 teda. Jestli to posuzujete, že se podíváte v 8 hodin ráno, jak jsou naskládané koloběžky, tak se běžte na to místo podívat v 6 hodin večer. Jestli to posuzujete od 1. září, kdy v podstatě půlka Evropy začíná chodit do škol, no tak to je velice jednoduchý. Tady se nic nezměnilo. A z mého pohledu tady rozlišujete elektrokoloběžky, normální koloběžky, kola, elektrokola, že ty kola vlastně takový důstojnější, to zase na to moc šahat nebudeme. Mně je úplně jedno, kdo proti mně jede na tom chodníku. Až pojede pan Čižinský po chodníku, on určitě nejezdí, tak já doufám, že zaměstnanec pana Stejskala ho zastaví. A protože pan Čižinský je slušný člověk, takže to skončí domluvou. Ale já odmítám elektrokoloběžky, koloběžky, elektrokola, kola, které jezdí po chodníku. A kteří se na tom chodníku v podstatě zůstávají. A k panu bývalému pirátovi,
když říkal, že budeme jenom zakazovat našim dětem bruslení, ano, pokud budou jezdit, pokud budou bruslit po chodníku a budou tím bruslením ohrožovat ostatní obyvatele, tak to zakážeme. Prostě s firmami, které sedí někde v Kalifornii a tak dále, jiná cesta není, než v podstatě zákaz. Tak. Takže žiju, přátelé, vystoupil jsem. Děkuji panu zastupiteli Petru Burgerovi. Na řadě je pan zastupitel Petr Kučera a přihlásil se pan předseda Karel Ulm. A následně pan občan inženýr Filip Dvořák. Děkuji za slovo, pane místostarosto. A tak jako už tady bylo řečeno mnoho o tom, že jaký všechny problémy se s tím vážou, tak já bych byl jenom velmi stručný. Určitě si musíme dávat velký pozor, abychom v rámci snahy nějak zkrotit elektrokoloběžky nezasadili i nějakou ránu mikromobilitě celkově, ať už na kole nebo na jakýchkoliv jiných vozítkách, která by se měla v Praze kultivovaným způsobem podporovat. Důvody jsou snad zcela zřejmé a musím říct, že tady je velký dluh, zejména na Praze 1, co se týče povrchů, které jsou prostě v mizerném stavu. Přesto ten počet cyklistů například se velmi zvyšuje v Praze 1. Dneska vlastně potkáte cyklisty, v podstatě jsou všude, což je velký posun oproti situaci před třeba 5-6 lety před covidem, kdy cyklisté na silnicích byli trošku ještě jako braní jako nějaká výjimka, tak to se velmi změnilo, já jsem tomu rád. A jenom abych tak jako ilustroval využití sdílených kol versus využití sdílených elektrokoloběžek. Když si vypůjčíte kolo od těch firm, které jsou integrované do lítačky, tak vlastně do 15 minut můžete jet zdarma. Za další půl hodinu zaplatíte, tuším, 30 nebo 35 korun. Když si půjčíte elektrokoloběžku Lime, tak jako nástupní poplatek zaplatíte 25 korun a potom 4 koruny za každou minutu. To znamená, půl hodina jízdy na Limeu vás bude stát 150 korun. Dostanete se zhruba do podobné vzdálenosti, jako kdybyste jeli taxíkem a ta cena bude taky srovnatelná. Jestliže s taxíkem pojedete 5 kilometrů, tak to bude zhruba taky někde kolem 150-200 korun. Takže jako koloběžky jsou i finančně, ty elektrokoloběžky půjčované jsou i finančně úplně někde jinde a je vidět, že jsou cílený prostě na nějakou úplně jinou klientelu, než na kterou cílí provozovatelé sdílených bicyklů. Takže prosím, já myslím, že to, jak je to navrženo, to usnesení, tak je to velmi dobře navrženo. Cílí to přesně na ten problém, který existuje. A my moc dobře víme, že jestli to ty půjčovny myslí vážně, tak prostě my to dneska nezakážeme. My dáme nějaké stanovisko hlavnímu městu, které potom s tím nějak naloží. A vy, jestli to myslíte půjčovny vážně, tak prostě naklušete, budete sekat latinu příštích 5 měsíců, abyste ukázali hlavnímu městu, že ten problém prostě už neexistuje. A pak se můžeme o něčem bavit, že se třeba něco zlepšilo. Ale prostě, abyste jako PR-ově volali nám, zastupitelům, když na internetu napíšeme, že vaše služby prostě jsou příšerný, tak abyste nás začali jako přemlouvat po telefonu, že to tak hrozný není. A prostě ve skutečnosti v terénu se toho změní pramálo. Prosím, ne už. Jako my víme, co to jsou za firmy, prostě ohromné korporace, působí ve městech po celém světě a notoricky prostě porušují ta pravidla. Nejsou ochotné se přizpůsobit pravidlům, raději se z těch trhů stáhnou, prostě když už vlastně narazí u těch samospráv. Takže prosím vás, já jako lidi, ty pracovníky Limeu a Boltu, já proti vám vůbec nic nemám, ale mám hodně něco proti business modelu vaší firmy. Takže tak. Dohovořil pan zastupitel Petr Kučera a následuje pan předseda Karel Ulm a poprosím pana inženýra Filipa Dvořáka, aby se šel připravit k mikrofonu. Dámy a pánové, dobrý den. My jsme se k tomu návrhu připojili s určitými, jako za náš politický klub Naše Praha 1, s určitými výhradami, které tady byly sděleny radním pro dopravu panem Rivolou.
Já jsem jenom k tomu chtěl říct, že to je problém, který nás, jako všechny ty ostatní předřečníky, trápí dlouhodobě. Jsme pořád oslovováni nejen občany Prahy 1, ale ve smyslu ten, kdo přijede do centra a je to Pražák, nebo přijede z jiného kouta České republiky, tak prostě říká, že je to problém. Takže v tom smyslu se z toho stal celopražský problém a všechno asi jiného už bylo řečeno. Děkuji. Tak děkuji. Nyní slovo předávám tedy panu inženýru Filipu Dvořákovi. Já vím, kdo to je, že někteří tady naráží na toho občana. Ne, prosím vás, je to viceprezident Hospodářské komory České republiky. Ale přihlásil se jako občan. Děkuji za slovo, protože jednací řád mě to umožňuje. Chci tedy vystoupit jako předseda Hospodářské komory Praha 1 a dát vám nějaký pohled za podnikatele, kteří podnikají v vašem území. My jsme měli shromáždění delegátů podnikatelů na konci března a přiznám se, že když jsme jim položili otázku na konci toho setkání, aby definovali jednu věc, ne víc, jednu věc, která jim vadí, tak řekli koloběžky. Jako přiznám se, že mě to hrozně překvapilo, protože jsem čekal všechno možné ostatní, tak jsme rozvedli diskuzi a ta definice byla sledána asi tímto prismatem. Za prvé invazivní podnikání, za druhé nabízení služby a zneužití veřejného prostoru. Tam samozřejmě byla ostouzena veřejná správa, že není schopna vymáhat pravidla a to, co jedni jsou postiženi, protože většina z nich je takzvaných krámských, to znamená těch, kteří mají výlohu na území Prahy 1, tak kdyby oni si něco vystrčili před krám a chtěli to nabízet, tak neuplyne mnoho chvil a někdo je střihne. Takže to oni chápou, jako že veřejná správa není schopna vymáhat rovná pravidla pro různé podnikatele na stejném území, zejména ve veřejném prostoru, který je pro všechny společný. Dál to bylo definováno jako překážky, o kterých hovoří jejich zákazníci, když k ním přijdou do krámu. Zase jsem se o to přerazil, co se to tady u vás se válí. To znamená znepříjemňování pobytu, respektive pro ty jejich klienty, jejich nakupování. Samozřejmě můžeme už o to abstrahovat. Je to samozřejmě, když někdo jde po ulici a musí koukat, do čeho šlápne nebo kam šlápne, tak hůř sleduje ty výlohy. Určitě upadá nějak pozornost. A čím je to vlastně způsobeno? Způsobeno je to tím také, že vlastníci těch vozidel nejsou schopni ručit za své klienty. A co jsem zapomněl říct na začátek, hovořím tady pouze a jenom o vozidlech užívaných jejich nevlastníky. Samozřejmě, že tady nehovořím o tom, že každý z nás má osobní kolo jízdní a chce jet z místa A na místo B a tam ho bezpečně zaparkovat, jak o tom říkal pan Motl. To naopak musíme podporovat a každý kolo do každé rodiny samozřejmě. To je prostě to je jiná otázka, teď hovořím jako občan. Taky mám kolo a jenom pro pana Kučeru. Já jsem chodil na Gimpl Botický a ze Starého Města jsem každý jezdil kolem na tu Botickou, jo, ale to bylo v 80. letech, takže jako, že nám to tady roste, tak jako není to pravda, jo, je to normálně spojeno s Prahou. A pak jsme u té mikromobility, která tady byla zmíněna, vyrostl jsem v Hradci Králové. A představte si, že ty Pražani jsou takový blbci, že si prostě nevymohli tu infrastrukturu, která už v těch 70. letech tam byla v tom Hradci. No protože samozřejmě to město je jiné. A přirozený růst toho města si vyžaduje nějaké kvality. Stejně jako český zemědělci nejsou tak blbí a nepěstují ananasy, přestože samozřejmě na těch ananasech by si líp chroupli než na obilí. Ale prostě nějak to nejde v té české kotlině. Prostě každá krajina vyžaduje jiný přístup, každé město je jinak zařízeno, jinak postaveno, má svůj vlastní vývoj. A vůbec tady říkám, nespochybňuji, že pan Stejskal maká jako šroub, tak jak nám to tady řekl. Ale vidíme všichni ty výsledky. Prostě to je taková invaze, že vaše rozhodnutí, před kterým dneska stojíte, je bohužel jediné správné. Protože prostě se to nedá ustíhat. To by Stejskal musel mít 3 pluky policajtů, který by brouzdali každou ulicí, pak by to zvládnul. Poslední věc je ta, co je pro mě záhadou, a to jste tady několikrát zmínili. My jsme si dovolili po několika měsících mlčení, když jsme tomu, kdo může přijímat tu hlavní regulaci městu Praze, zaslali to naše stanovisko, dotázat se z odpovědného člena rady pana Hřiba, jestli to něco nese, jestli to město z toho má nějaký koruny za to, že ten veřejný prostor nás všech je používán. Zatím jsme na to dostali odpověď, stále čekáme. Zkuste to třeba vy, něco se dozvíte.
Hezký den, děkuji za pozornost. Dohovořil pan inženýr Dvořák, na řadě je jeho jmenovec, pan zastupitel Lachman, připraví se pan radní Miller. Děkuji. Já chci jenom ještě poděkovat panu řediteli Stejskalovi za ta čísla. Já nechci vzbudit mylný dojem, že těmi auty na chodníku jsem myslel jakkoliv aktivitu městské policie. Já jsem za to vděčný, co v této oblasti dělají, a nejsem z těch, co by si stěžoval všude na městskou policii, kudy chodí. Nicméně já jsem tady právě mluvil hlavně o nějakém designu veřejných prostranství, takže o tom tady byla hlavně řeč. Nebyla tady řeč jenom vlastně o té represi. Byla tady řeč o tom, abychom se dali trošku do přestavby těch povrchů a něco s tím tady konečně udělali. A musím dát za pravdu svému předřečníkovi, jak říkal David, mému jmenovci. Praha, respektive historické centrum, skutečně má nějaký svůj vývoj historický a myslím si, že rozhodně to není město pro SUV. Děkuji Filipovi Lachmanovi, na řadě je radní Michal Miller, připraví se místostarosta Tomáš Hres. Děkuji za slovo, tak já jsem se taky musel přihlásit, abych zjistil, že žiju, teda jak říkal kolega Burger. A já jsem k tomu chtěl říct dvě věci. Mě ve vztahu k tomu tisku mrzí dvě věci, ne na tom tisku, ale ve vztahu k tomu tisku. Já to vnímám tak, že vlastně ty koloběžky, a nejen koloběžky, ale i kola, jejich sdílení a používání v rámci měst je vlastně od počátku jako dobrá věc a já se přiznám možná, že tomu ne všichni budou věřit, ale já to občas používám sám teda, možná jsem tady jediný, nebo možná jediný, kdo se k tomu přizná teda, ale i ty sdílené koloběžky občas využiju. Ale bohužel je potřeba říct, že se to v tuhle chvíli prostě zvrhlo v něco, co se jako nedá pro běžně žijící lidi v centru města už dneska akceptovat. Proč o tom mluvím je, já si myslím, že to, proč se začal tenhle nástroj využívat, je i důsledek toho, že jsme v centru města, nebo ne my, ale v podstatě z větší části, já to vnímám, takže to bylo ještě za předchozího režimu, omezili historicky vlastně hromadnou dopravu relativně na území Prahy 1, kdy vlastně veškerý jakoby dopravní prostředky, které relativně byly schopný přepravovat lidi na krátké vzdálenosti, tak v tuhle chvíli vlastně nejsou. A to, že dřív jezdila tramvaj na Staroměstském náměstí, jezdila na 28. října, jezdila na Václaváku, to prostě bohužel zmizelo spolu s tím, že se zakopalo metro do země a já nevím, jak to máte vy, ale já prostě, když půjdu z Můstku na Staromák, tak prostě nepojedu tu jednu stanici metrem a bohužel nějaký krátký přibližovadlo mi tam v tomhletom směru chybí. Takže jenom jsem tím chtěl říct, že ten důsledek toho, proč se to možná využívá a proč prostě by bylo dobré, aby v nějaké podobě to mohlo fungovat jako opravdu nějaká mikromobilita, je i tohleto. A druhá věc, která mě na to mrzí, je vlastně to, že si myslím, že ten tisk je poměrně jednostranně zaměřený právě na sdílené elektrokoloběžky. A myslím si, že ta historie právě se Segwayema, který sice fungovaly na trošku jiném principu, nám ukazuje, že teď, i kdyby se nám podařilo vlastně vyřešit tady tuhletu jednu konkrétní věc, tak se prostě ten biznis, to podnikání přesune zase někam jinam a budeme řešit jinou věc. Takže si myslím, že bychom neměli zanevřít na to, že budeme mít ambici to obsáhnout trošku šířeji a postihnout obecně právě sdílené jednostopé elektrické dopravní prostředky, kde právě navážu na kolegu Burgera, kde vlastně mě je ve finále jedno, jestli na tom chodníku proti mně jede koloběžka, tříkolka, kolo, šlapací pivní kolo, nebo jestli je to nějaký elektrický hot rod, který tady taky jako se po centru Prahy rozmohli. A myslím si, že bychom měli se snažit zasáhnout to šířeji a obecně tak, aby jsme se vymezili proti tadyhle tomu nešvaru, a to je vlastně to užívání toho veřejného prostoru k vlastně de facto neoprávněnému podnikání. Děkuju. Děkuji panu radnímu Millerovi, na řadě je pan místostarosta Tomáš Heres, připraví se paní zastupitelka Bara Kosíková. Tak dámy a pánové, já se také
dovolím reagovat na Petra Burgera, také oznamuji, že žijí a proto jsem se i přihlásil do této diskuze. A souhlasím i s Michalem Millerem, který před chvilkou říkal, že ten tisk trošku je pouze jednostranně zaměřený na elektrokoloběžky. Já to také chápu, takže ve chvíli, kdy prostě by byl realizován zákaz elektrokoloběžek na území městské památkové rezervace či Prahy 1, tak se ten problém přesune pouze na kola. Takže jako podpořím tento tisk, samozřejmě je to společný předklad jednotlivých předsedů klubů zastupitelstva, budu pro něj hlasovat, ale chápu to jako první krok s tím, že ty další kroky v případě toho, že to bude zneužito stejným způsobem a nejedná se mi jenom o to, že proti mně na chodníku pojede koloběžka nebo kolo nebo někdo na motocyklu nebo někdo jiný. Jedná se i o ten způsob toho nabízení této služby, o tom, jak se všude válí prostě koloběžky v rámci chodníků městské části Praha 1, nejenom ve vyhrazených parkovacích stáních. Takže z toho důvodu si myslím, že by bylo dobré i do budoucna to řešit v rámci všech těchto pohybovadel, nebo jak bych to měl nazvat, ať už se jedná o koloběžku, kolo nebo tříkolku nebo nějaký další podobný výmysl, tak jak tomu bylo předtím ze Segwayi, které teda jsou definovány jinak než jízdní kolo, ale úplně stejným způsobem to byl problém a negativní jev pro provozování půjčoven Segwayů na území městské části Praha 1. Stejně tak si myslím, že je tomu s koloběžkami a bojím se, že ve chvíli, kdyby koloběžky byly zakázány, že se to úplně stejně projeví na jízdních kolech. Děkuji. Tak dohovořil pan místostarosta Heres, na řadě paní zastupitelka Bára Kusíková, připraví se paní radní Ivana Antalová. Děkuji za slovo. V jednom americkém pořadu se řešilo, jaký je nejlepší party město na světě. A bohužel je to Praha. A souvisí to s tím, co říkal pan ředitel Stejskal, že prostě tady si Němec dovolí to, co si v Německu nedovolí. A bohužel ty koloběžky, je to vidět i na tom, kolik se řešilo přestupků jako koloběžkářů, kteří zhusta teda je řídí jenom cizinci. A všichni vlastně teď o tom mluvíme tady, že se nedodržují ty pravidla. Bohužel už se to nedodržuje tolik let, že už se z toho stal trošku úzus. A pokud se tímhletím zákazem koloběžek podaří začít ta pravidla nastolovat, tak já budu velmi ráda. Děkuji. Děkuji paní zastupitelce Kosíkové, na řadě paní radní Ivana Antalová, připraví se pan zastupitel Petr Kučera. Dobrý den, děkuji. Pro mě je to taková dilematická otázka. Na jednu stranu se na mě obrací občané se zdravotním postižením, ať již na vozíčku, anebo nevidomí, protože prostě jim ty koloběžky překáží v pohybu v tom veřejném prostoru. Nicméně oni jsou mnohdy zamčeni mezi těmi 4 zdi už z toho důvodu, že naše veřejné budovy a veřejné prostory a chodníky nejsou přístupné pro lidi s postižením ani pro seniory. Takže bych mohla vlastně vítat tady tohleto rozhodnutí. Na druhou stranu jsem vyloučená pirátka, ale moje duše je stále pirátská, to znamená, že já si potřebuji jakýkoliv zákaz v sobě skutečně obhájit. Potřebuji se poprat se svým svědomím, že skutečně ten zákaz je na místě. A v tomto případě jsem skutečně došla k závěru, že je potřeba udělat razantní řešení, které nám umožní zastavit se, zpomalit a začít konečně nastavovat pravidla. Tak, aby se nám tady všem společně dobře žilo. Děkuji. Děkuji paní radní Ivaně Antalové a slovo má pan zastupitel Petr Kučera, připraví se pan předseda Richard Bureš. Děkuji, já jsem se přihlásil podruhé jenom protože jsem zapomněl v svém předchozím příspěvku poděkovat panu radnímu Rivolovi za ta jednání s těma firmama, protože myslím si, že se jakoby ty posuny byly největší, co tady kdo zvládnul, takže určitě respekt v této oblasti. Tak, děkuji panu zastupiteli Kučerovi. Na řadě je pan předseda Richard Bureš, připraví se paní předsedkyně Eva Špačková. Děkuji za slovo. Já jsem chtěl jenom doplnit, aby jsme si i tady uvědomili, jakými historickými problémy jsme se potýkali při snaze o výkon státní správy a samosprávy. Ty synonyma toho jsou, to, co už jsem říkal jinde, jiný vlastník, jiný provozovatel, jiný vlastník dat z koloběžek i z aplikací. Vše s jedním cílem vyhnout se postihu za konání za hranou předpisů. To není náhodou, to už je prostě a priori takto.
Při zahájení správního řízení o záboru veřejného prostranství bez povolení, které samozřejmě historicky bylo vedeno, bylo okamžitě deklarováno, že společnost Lime je jen provozovatelem a není vlastníkem. Vlastníkem, že je pak osoba blízká, kterou nám nezdělí, takže celé správní řízení skončilo. To jen ať víme, co nás čeká a město při té snaze. To není náhoda, to je záměr. Víme, že jedeme za hranou zákona, tak se na to připravíme, aby jsme udělali právní kličku. Když jsem vlastně ve smyslu toho dnes platného nebo vydaného metodického pokynu v době, kdy ještě ten pokyn neexistoval a nebyl na stole, nechal koloběžky přemisťovat, pan Ludvíček to tady trochu naznačil, ale nepřesně, a to na stanovené parkoviště před magistrátem a k dalším cyklostojanům, jako před školou na Ovocňáku a tak dále, tak s náma začal chodit jeden člověk, bavil se s námi, ptal se, co děláme. A já jsem až o chvíli později zjistil, že šlo o zástupce společnosti Lime, který zavolal na policii České republiky a nechal nás zatknout. Protože jsme se pokoušeli o krádež a nedovolenou manipulaci s cizím majetkem. Já vím, že teda došlo ke změnám ve vedení a že se něco zlepšuje, ale jenom ať si uvědomíme, co historicky už jsme všechno zažili s tímhle problémem. Někdy před rokem a něco se na trh chystal další provozovatel. A já se přiznám, že dneska mě mrzí, že se mu to v té době jako radní pro dopravu rozmlouval a rozmluvil. Jeho firma totiž nebyla závislá na akciích, tedy na tiskových zprávách a počtu koloběžek a dalším špendlíku na mapě jako místu, které firma obsadila. Byl to vlastník investující vlastní peníze, chtěl splnit technické požadavky na koloběžky, které dnes, ruku na srdce, de facto nesplňují žádné. Chtěl akceptovat správný model provozu, tedy zajištění té mikromobility, o které všichni mluvíme, a to tak, že ze stanic tramvají, autobusů a metra bude zajišťovat tu poslední míli k domovům lidí. Chtěl akceptovat omezený počet turistických koloběžek v centru. Chtěl akceptovat zapojení do již připraveného systému Cycle AI, který by pomohl nastavit a regulovat chování uživatelů tím, že by mu ukázal, kde si ten prostředek půjčit, kudy jet a kam ten prostředek vrátit, což je strašně důležité. A jelikož většina těch cizinců prostě bez koukání do mobilu už ani nepřemýšlí, tak by to mohli dodržovat. Prostě se chtěl chovat slušně sám od sebe, ne na základě tlaku, ale předem dobrovolně, ne až při hrozbě nějakého zákazu. Vážně mě tak trochu mrzí, že prostě jsem mu to rozmlouval, že jsem neřekl, fajn, tak pravdu, on to nikdo nereguluje, tak to zkuste. Protože bychom měli to šílené porovnání toho, že někdo dokáže dělat to, co my tady všichni říkáme. Zajištění mikromobility za jasných podmínek by šlo. Nestalo se. Za mě mnoho slibů, mnoho nadějí nás všech bylo historicky porušeno. Proto opakuju znova, že jsem strašně rád, že vykopáváme to teď tím tiskem jednotně jako zastupitelstvo. Ale za sebe a za své kolegy říkám nad rámec toho tisku to, co většina obyvatel Prahy 1. Stačilo, konec, zákaz. Tak děkuji panu předsedovi Richardu Burešovi. Než předám slovo dále, tak tady vítám zástupce z veřejnosti a jenom chci informovat, že už jsem poprosil vedoucí odboru volených orgánů, aby požádala tady provozovatele Paláce Žofín, aby dodal více židlí. Tak, přibyli, výborně. Tak, předávám slovo paní předsedkyni Evě Špačkové, připraví se pan předseda Martin Arden. Dobrý den. Tak Petře, vyslyšela jsem tě, aby všichni věděli, že teda opravdu bydlím na Praze 1, ale hlavně bych chtěla zmínit to, co tady ještě nezaznělo. Možná tady chybí statistika, počet úrazů, které způsobily koloběžky, elektrokoloběžky v řadách našich občanů, anebo i cizinců samozřejmě, protože nedodržovali pravidla. Ale teď mi dovolte, abych já jako celoživotní kantorka se na to podívala očima, které jsou mi očima dětí. Někdo je tady zmínil. Já vím, že děti se učí nápodobou a pokud od malička vidí kolem sebe nedodržování pravidel, ježdění koloběžek, kol na chodnících proti nim, nebudou nikdy umět ta pravidla v dospělosti dodržovat. To mějme na paměti, protože oni jednou budou občany naší městské části. Děkuji.
Tak děkuji paní předsedkyni Evě Špačkové. Předávám slovo předsedovi Martinovi Ardenovi a zároveň předsednictví paní starostce. Paní starostko, je to vaše. Děkuji za slovo. Já bych chtěl vyslat za náš klub signál ten, že si velice vážíme diskuze, protože jenom diskuze nás všechny může posunout dál, otevřít téma, každý za sebe, ať si řekne svoje stanovisko. Já velice děkuji, když stanovisko tady řekl David Budeček, s kterým se stotožnil. On tam řekl, my nedokážeme zajistit bezpečnost chodců, nám to přerostlo přes hlavu. Stejně tak, když tady kolega Lachman řečnil, já kdybych byl sociolog, tak mluvím přesně jak on. Stejně tak děkuji místostarostovi Heresovi, který vlastně to, co řekl, tak já s tím cítím a jsem zajedno. Nezapřel se kolega Čižinský, my to zakazujeme, ale moje kolo nezakazujeme. Jo? Děkuju. Každý vidíme, že jsme tu za sebe, za názory, které si sebou neseme, ale jsme tady jednotní a dokážeme to celé posunout dál. Velice děkuji za to, že vlastně ten signál, my to zakazujeme, ale vlastně zakázat to nechceme. A budeme určitě hledat řešení, protože já nechci být politik ten, který řekne, podívejte se, nám to přerostlo přes hlavu, my to tady řešíme 10 let, my to ani vyřešit neumíme, my to řešíme 10 let a ty děti, které jezdily na odstrkovadlech, dneska jsou ve věku koloběžek a my jim to zakážeme. Těm cizincům u nás a našim dětem v cizině. A jestli si neumíme jestli si nevíme rady, co s cizincema v Praze, no tak je zakážeme. A jestli si nevíme rady, co s Airbnb, no tak to zakážeme. Tak takový politik já nechci být, já chci hledat řešení a nezakazovat. Děkuji moc. Děkuji za tento příspěvek. Tím je diskuze vyčerpána. Já se do diskuze nehlásím, ač se nepovažuji za mrtvolu, dokonce ani za tu politickou. Prosím vás tedy, abychom se soustředili na hlasování o navrženém usnesení, tak jak je v původním návrhu. A prosím vás, abychom... Můžeme hlasovat o původním návrhu. Vyjádření návrhového výboru. Můžeme hlasovat o původním návrhu, tak jak je nám předložen. Prosím vás, abyste se vyjádřili pro, proti a zdržel se. Hlasujeme nyní. Děkuji. Pro 24, proti nikdo, 1 se zdržel a hlasovali všichni. Děkuji vám za takto mimořádně jednotné hlasování. Díky. Nyní se vrátíme k našemu projednávání, standardnímu projednávání bodů, tak jak je máme v pořadí, a sice bod číslo nyní 21, pod číslem 21 uvedený, jak jsme si jej předřadili, zřízení a provoz kontaktního místa pro bydlení v prostorách Úřadu městské části Praha 1 prostřednictvím smlouvy o spolupráci s hlavním městem Prahou. Materiál nám předloží kolegyně Antalová a já současně předám ještě jednou slovo panu kolegu Bodečkovi, aby řídil jednání. Můžeš. Jo, děkuji. Milí kolegové, milé kolegyně, já vám tady předkládám tisk, kde vás prosím o projednání a souhlas se smlouvou o spolupráci mezi hlavním městem Prahou a městskou částí Praha 1, díky které získá Praha 1 podporu pozice poradce kontaktního místa pro bydlení. Já se omlouvám, že předkládám tento tisk takto narychlo na stůl, ale smlouvu o spolupráci schválila Rada hlavního města Prahy toto pondělí, přičemž podporu lze získat již od října tohoto roku v případě, že na městské části odsouhlasí smlouvu o spolupráci zastupitelstvo.
Vznik kontaktního místa pro bydlení navazuje na memorandum o spolupráci při řešení bytové nouze mezi Prahou a městskými částmi, které Praha 1 podepsala v říjnu roku 2019, a na programové prohlášení současné koalice, které reflektuje potřeby obyvatel Prahy 1. Kontaktní místo pro bydlení bude zřízeno v přízemí úřadu, bude tedy pro občany snadno přístupné, bude sloužit jako sjednocený záchytný bod a kompas pro občany, kteří řeší svoji bytovou situaci. Podle jejich ekonomické a sociální situace a platných pravidel mohou být přesměřováni na některý z našich odborů, například na sociální nebo na magistrátní kontaktní místo pro bydlení, či na komerční trh, případně s využitím státní podpory. V každém případě očekáváme, že bude doplňovat, nikoliv nahrazovat současné nabízené služby našeho úřadu. Děkuji, dohovořila předkladatelka paní radní Ivana Antalová. Já otevírám rozpravu. Vidím, že do rozpravy se nikdo nehlásí. Ukončuji rozpravu a prosím, pojďme hlasovat. Kdo je pro, kdo je proti, kdo se zdržel? Tak, pro 22, proti 0, zdržel se 0, nehlasovali 3, usnesení bylo přijato. Tak a teď se posouváme, teď doufám, že to nespletu, protože mi paní starostka překvapila, že mi předala předsednictví. Myslím, že by měl být bod číslo 9, posunutí termínů. A předkládá pan radní Michal Miller a pan předseda finančního výboru Giancarlo Lamberti. Tak, pánové, jeden z vás, prosím, začněte. Uveďte nám materiál. Jenom upozorňuji, že v 16:30 máme pevný bod. Tak hovoří pan radní Michal Miller. Děkuji, já jsem čekal, pane místostarosto, jestli ještě jako bude nějaký dovětek, vypadalo to tak nedořečeně. Já bych vás chtěl, vážení kolegové, požádat o posunutí termínu splnění úkolu z zastupitelstva ohledně zpracování koncepce nemocnice na Františku pro období 2022 až 2026. Termín splnění toho úkolu ještě nevypršel do 30. září, nicméně já s ohledem na procesy, které chci zachovat, to jest projednat vlastně návrh té koncepce jak ve zdravotní komisi, tak v pracovní skupině pro nemocnici na Františku, tak jak jsme si ji založili, a následně to předložit radě a následně zastupitelstvu. A upřímně říkám, že do konce září není možné stihnout i s ohledem na to, že zastupitelstvo už se konat nebude. A zároveň ještě vlastně se ve vztahu k tomu chci zmínit o 2 objektivních důvodech. A jedním z nich je navázání vlastně spolupráce s Vysokou školou ekonomickou, kde předpokládám, že na základě zpracování analýzy, která započne ke konci září, a se případně můžou objevit i nějaké podněty, které by bylo vhodné do té koncepce ze strany ekonomické části fungování nemocnice zapracovat. A zároveň také doufám, že se nám podaří v brzké době vyjasnit a posunout dále spolupráci s hlavním městem Prahou, která případně by se samozřejmě do této koncepce promítla také. Jinak samozřejmě, co se týče té zdravotní části, tak jak vlastně byly zpracovány teze, které vzalo zastupitelstvo minulém roce na vědomí, tak v tomto duchu na základě naší společné domluvy s vedením nemocnice došlo k rozpracování tady tohoto dokumentu. Bylo to rozšířeno o to, že vlastně došlo i k nějaké, řekněme, analýze, nebo v té koncepci bude zapracována i nějaká analýza, do jaké míry se podařilo naplnit vlastně ty vize v rámci té předchozí koncepce, která byla zpracována před lety při nástupu pana doktora Erharta na pozici ředitele nemocnice. A následně jsme se domluvili, že je potřeba k tomu zapracovat nebo zpracovat i ekonomickou část, nějakou ekonomickou rozvahu, aby jsme měli nějakou představu o budoucím fungování nemocnice přinejmenším v nejbližších letech. Takže tohle jsou důvody, zejména z kterých bych vás požádal o posunutí toho úkolu a chtěl bych splnit ten úkol a předložit zastupitelstvu koncepci
k návrhu schválení nejpozději na prosincovém zastupitelstvu. Doufám sám, že to bude dříve. Děkuji. Tak dohovořil první z předkladatelů tohoto materiálu, pan radní Michal Miller. Prostor dostává před otevřením rozpravy druhý předkladatel Jean-Karl Lamberty, předseda finančního výboru. Tak děkuji za slovo. Já vás teď žádám tímto materiálem posunutí termínu úkolu, který splynul z posledního jednání zastupitelstva, a to na další naše říjnové zasedání zastupitelstva, a to z několika důvodů. A jeden důvod je ten, protože se připravuje určitá právní analýza jak z interní strany městské části, tak i z externí advokátní kanceláře. Zároveň je tam klíčový faktor, který jsem předpokládal, že se stane v dřívější době, ještě se tak nestalo, ale může mít zcela zásadní vliv na výsledek této analýzy, a to je zveřejnění smlouvy mezi nadací Pražské děti a třetím subjektem, což může otevřít určité nové informace, které nám v tu chvíli nejsou známé. A další věc je ta, protože součástí úkolů je i navrhnutí jiných vhodných opatření, tak i z toho důvodu, aby ten materiál byl skutečně komplexní a obsahoval důležité body našemu dalšímu projednání na zastupitelstvu. Samozřejmě tomu ještě musí předcházet jednání na finančním výboru a následné doporučení zastupitelstvu. Tak děkuji oběma předkladatelům za úvodní slovo. Dámy a pánové, otevírám rozpravu. První se přihlásila paní zastupitelka Valerie Talacková, připraví se pan zastupitel Pavel Marc. Děkuji. Já pro to posunutí nemohu hlasovat, protože z toho prostého důvodu, jakože víme velmi málo o té spolupráci s VŠE. Neznáme jak vlastně zadání té spolupráce. Nebylo to projednáno v komisi pro zdravotnictví. Padla o tom zmínka. Myslím, že pan Heim vyžadoval více informací, ale k tomu jako se nakonec jako nedošlo. Každopádně ta spolupráce se neprojednala, nedostali jsme k tomu jako žádné podklady, za to jsme ale jako tam jako řešili, jaké parametry ta koncepce by měla mít a tak dále. A pokud máme jako hlasovat o nějakém posunutím úkolů, myslím si, že si zasloužíme o tom jako vědět něco víc. Mělo by se to projednat v komisi pro zdravotnictví, ale jako hlavně je třeba, abychom my přišli jako s tou vizí té budoucnosti nemocnice a nikoliv, abychom čekali na vysokou školu ekonomickou, aby nám, jako mohli by nám jako říct jako zajímavé věci o tom, jak tu a tam jako něco šetřit. To nevylučuji, ale jako nechápu, proč celá ta koncepce má viset na tomto. Tak já děkuju paní zastupitelce Talackové. Než dám slovo předkladateli panu radnímu Michalovi Millerovi, tak máme tu technickou nebo faktickou poznámku od pana místostarosty Herese, ale dámy a pánové, dovolte mi vás o jednu věc poprosit. On je to opravdu, já u toho budu hovořit potom u svého přihlášení, je to opravdu technický bod posunutí termínu, jo, aby potom z toho nevypadlo to, že tady budeme diskutovat vlastně o této problematice. Jo, děkuju. Tak Tomáš Heres, místostarosta. Dámy a pánové, já mám jenom krátkou faktickou. Já to také chápu jako technický bod, který pouze posunuje ty termíny jako takové. Jenom chci upozornit, že na radě toto bylo schváleno spolupráce s VŠE a ty usnesení rady jsou na webu přístupné veřejnosti, takže to není nic, co byste si nemohla přečíst. A zároveň v rámci projednávání bodů ohledně nemocnice nás ujistil pan ředitel nemocnice, že do měsíce je schopen zpracovat tuto koncepci a souhlasím tedy s vámi, že bychom se neměli vázat na nějaké výsledky analýzy, dokud ještě nejsou, a předložit to, co bude zpracováno. Tak teď se trošku bojím, že jsem nahrál na smeč panu zastupiteli předsedovi Čižinskému. Tak Pavle, máš slovo. Já skutečně musím odmítnout, faktická poznámka, já musím odmítnout to je to omezování diskuze, že jako nesmíme jednat o té materii, prostě my o ní budeme jednat. Jestli je tu nějaký úkol a ten úkol se nesplnil, tak samozřejmě, když se nesplnil, tak se můžeme ptát a opravdu, proč se nesplnil. Zdali ten, kdo ho nesplnil, za to nějakým způsobem může.
A taky pak tomu třeba ten úkol vůbec jako je účelný, jestli třeba by se měl přeformulovat nebo zrušit. To jsou všechno naprosto legitimní otázky, které tady zastupitelstvo prostě může a podle mého názoru i by mělo projednávat. Takže já odmítám tady to zužování nějakou, jako, že to je nějaká technikálie, nemoc, nemluvte rychle, to schvalte. Odmítám. Já přijímám to odmítnutí, já se k tomu vyjádřím opravdu při tom svém přihlášení. Teď chtěl zareagovat na paní zastupitelku Talackovou, pan radní Miller. Michale, prosím. Děkuji nejen na paní zastupitelku Talackovou. Možná bych poupravil drobně kolegu Herese. Ne, že pan ředitel zpracuje tu koncepci do konce září. On na ní samozřejmě v nemocnici pracují a zavázali se jí předložit. Takže ta v tuhle chvíli už je rozpracovaná a pracuje se na ní. Není to tak, že ji budou zpracovávat na základě toho, že to přislíbil na předposledním jednání rady. A co se týče paní zastupitelky Talackové, chtěl bych na to reagovat v tom, že já jsem přesvědčen, že jsme se o tom na komisi zdravotnictví bavili a jestli se nepletu, tak komise zdravotnictví, mám pocit, přijala usnesení, kdy doporučila radnímu, tedy myšleno tím mě, abych případně si teď nevím, nechytejte mě za slovo, omlouvám se, nemám to usnesení úplně v hlavě, ale abych si případně najal na pomoc se zpracováním koncepce nějakou externí osobu. A já, jestli jste se do té smlouvy o spolupráci s Vysokou školou ekonomickou se dívala, tak jeden z těch bodů je tam v podstatě i pomoc se zpracováním té koncepce, případně dodat podněty ke zpracování do té zpracovávané koncepce. Já nechci, aby to vyznělo tak, protože tak to určitě není, že to zpracování té koncepce bude vázáno na dokončení analýzy Vysokou školou ekonomickou, ale v průběhu toho procesu, který by měl započít opravdu v nejbližší době, a předpokládám, bude i nějaká diskuze s lidmi z Vysoké školy ekonomické, kteří tu analýzu budou zpracovávat, a už vlastně z toho výzkumu vzejdou podněty, které do toho zapracujeme, a rozhodně s váma souhlasím, nechci čekat na to, až bude zpracovaná nějaká analýza a bude se to uvádět v život. Děkuji panu předkladateli, radnímu Michalu Millerovi, a teď už konečně pan zastupitel Pavel Marc, připraví se pan předseda Pavel Čižinský. Děkuji za slovo, jen velmi stručně, a budu mluvit k věci, protože jde o posunutí termínu úkolu týkajícího se nemocnice na Františku. Musím vyjádřit své rozčarování z toho, jak není brána příliš vážně ta pracovní skupina pro budoucnost NNF, kterou jsme si zřídili. Teď se podržte 18. dubna, jo, když jsme tady seděli. Tak prosím vás, od 18. dubna se pracovní skupina sešla. Kolikrát? Jednou se sešla, jo. A já oficiálně, já jsem byl do této skupiny vyslán, a přesto já oficiálně o tom, o čem tady hovoříme, nic nevím. Prosím vás, tak buď jsme tu skupinu udělali a stojíme si za tím a budeme v ní vážně pracovat a budeme členy informovat o tom, co se děje oficiálně, nebo ji teda zrušme, jo, ale budeme hlasovat proti. No, tak děkuju za pozornost. Jsem z toho opravdu velmi rozmrzelý, jak to nepostupuje, a nepodpořím prodloužení termínu. Nechť je pan radní Miller po termínu. Děkuji. Předpokládám, že to nebyl návrh na zrušení pracovní skupiny. Každopádně dohovořil pan zastupitel Pavel Marc, slovo má pan předseda Pavel Čižinský a připravím se já. Já budu mluvit trošku obšírněji. Já tady tomuto tisku vyčítám skoro vše. Teďka se budu mluvit té části nemocnice na Františku, která je zde